Tři kamarádi si bujaře užívají a bezhlavě mrhají cenou života. Je, pane provozní, co tu děláte? S pohárem se ovšem chodí pro víno jen do chvíle, dokud se nerozbije. Ale my jsme to mysleli jinak. Tomáš Hanák, Milan Steindler, David Vávra a Chantal Poulen. Quelle impertinence! Legendární film Věry Chytilové Kopytem sem, kopytem tam. V kině CS.